Češi odmítají další zmírňování podmínek pro dlužníky. Tvrdí, že kdo si půjčí, měl by také vracet a bezpodmínečné odpouštění dluhů prý není výchovné ani správné. Podle průzkumu Unie zaměstnavatelských svazů jsou zhruba 3/4 lidí proti dalšímu zmírnění odpouštění dluhů a pokud už dluh odpustit, tak za konkrétních a tvrdých podmínek. Jde přitom o voliče napříč stranami i sociálními vrstvami. Unie chce data předložit sněmovně, která má zmírnění insolvenčního zákona pro dlužníky, projednávat v květnu. Dlužníci se smějí, věřitelé ostrouhají. Názor, který podle průzkumu Unie zaměstnavatelských svazů zastává velká část dotázaných. Nesouhlasí hlavně s odpouštěním dluhu dlužníkům, pokud by jim splácená část klesla pod hranici 30% celkové hodnoty dluhu. Lidé obecně chtějí pomáhat, ale chtějí pomáhat tak, aby to mělo smysl. Vládní politika je taková, že lidem se odpouští, ale ty dlužníky jsme do toho nevtáhli. Čeští dlužníci v tuto chvíli dluží 750 miliard. Korun, z toho více než 15% státu, třeba za daně nebo sociální pojištění. A dalších 15 miliard korun obcím, jde třeba o poplatky za komunální odpad nebo nájemné. Za to by se dalo postavit 400 nových mateřských školek. Dlužníci si za své dluhy mohou podle průzkumu především sami. Podle lidí není tedy ten dotyčný dostatečně jaksi finančně gramotný, anebo zkrátka je nezodpovědný. V některých oblastech, zejména v těch chudších, ty lidé dluží míň, tam je potřeba jim pomáhat. A v těch bohatších oblastech, tam se ty lidé prostě rozjeli. Unie zaměstnavatelských svazů, ale i svaz měst a obcí nebo hospodářská komora chtějí data předložit poslancům. Ti mají novelu insolvenčního zákona, jejímž cílem je mimo jiné zkrácení doby oddlužení ze současných 5 let na 3 roky schvalovat už příští měsíc. Já můžu dlužit milion, ale díky tomu novému zákonu stačí, abych splácel v podstatě 1000–1100 korun měsíčně po dobu 3 let. Což je nějakých 40 tisíc korun a budu odlužněn. Veřejnost se tentokrát shoduje i s odborníky. Podle nich se začíná vyplácet, dluhy neplatit. My se bojíme, že ten systém začne korodovat. Tedy lidé, kteří dluží za přestupky a nemusí za ně platit, budou ty přestupky páchat dál. Průzkumu se zúčastnilo 1575 respondentů. Se zmírňováním odlužení nesouhlasí většina voličů a je jedno, jakou stranu volí. V názoru na odlužení nemají jasno ani v koalici. Nejvíce nakloněni odpouštění dluhů za určitých podmínek jsou voliči Pirátů, naopak nejméně voliči ODS. U všech ale převažuje názor podmínky už nezmírňovat. Michála Klárová, Televize Nova. To, že už lidé nechtějí zmírňovat podmínky pro dlužníky, jsme si také sami ověřili. Ptali jsme se v ulicích a na úřadech českých měst. Za mě osobně si myslím, že by to určitě tak být nemělo. Vydělají asi ty dlužníci, byty na to bude stát. Když by to byl, já nevím, nějaký dluh třeba do určité částky, řeknu třeba 200 tisíc, tak si myslím, že tam by to asi jakoby nebyl takový problém. Působil si dluh a to zaplatí, ne? Tohle by vlastně usnadnilo to lidem, kteří to zneužívají. Případný pokles doby trvání insolvenčního řízení z 5 na 3 roky by mohl pro město, stejně tak i pro jiné věřitele, znamenat především snížení očekávaných příjmů. To do rozpočtu města Náchoda nebude znamenat žádný velký dopad, protože i nyní se nám daří touto cestou vymoci maximálně 30% z dlužné částky. Každý by si měl stát za svými dluhy a splatit je minimálně ve 100%. Když už dluží, tak by si měli dluhy taky zaplatit. Já bych s tím souhlasila, protože ty lidi se dostanou do nesváru kolikrát, že ani nevědí jak. Trošku je to nespravedlivý. A zase ty, kteří v tom plavou, tak pro ně to bylo lepší. My jako vedení města se musíme snažit ten rozpočet plnit, získávat peníze do městského rozpočtu a tímto nám další peníze ubydou. Já si myslím, že se řeší následek a ne příčina. Takže bych spíš řešil to, aby se ty lidi nedostávali do těch finančních potíží. Určitě je lepší pro ty věřitele, když dostanou aspoň něco než nic, že on. Ti, co si nasekali ty dluhy jenom proto, že prostě potřebovali si napůjčovat peníze, tak těm bych to asi neumožnil. Prostě těch 5 roků bych asi nechal. Pro město by to určitě bylo nevýhodné, protože možnost vymáhat pohledávky 5 let je určitě lepší, než mít tu možnost jenom 3 roky. Ať zůstane na 5 let, anebo na doživotí, to by bylo nejlepší. Těch 5 let bylo málo, že ty 3 roky jsou ještě hůř v podstatě. Jako. Určitě asi města politika je dobře v tom směru. Zmírnění podmínek pro dlužníky se nelíbí nejen firmám, zaměstnavatelům nebo radnicím, ale ani některým poslancům. Ti už mají pro novelu insolvenčního zákona, který připravilo Ministerstvo spravedlnosti, několik pozměňovacích návrhů.
Vládní návrh novely insolvenčního zákona, který hlavně zkracuje dobu oddlužení z 5 na 3 roky, čeká nejspíš zpřísnění. Není na něm shoda ani v koalici. K původní podobě, kterou předložilo Ministerstvo spravedlnosti v čele s Pavlem Blažkem, podali pozměňovací návrhy i jeho straničtí kolegové. Nicméně jejich podoba prý také ještě není definitivní. Návrhem insolvenčního zákona a jeho různých podob se bude v úterý zabývat širší okruh zástupců koalice na uzavřeném jednání. Do jeho zahájení nechceme podobu pozměňujících návrhů blíže komentovat. Na čem jsme se trochu zasekli, je právě na tom propojení insolvenčního zákona a úpravy zákonných ohledně exekucí. Když už přijímáme insolvenční zákon, tak my bychom měli vytvořit takové prostředí pro osoby, které jsou v exekuci, aby to nutilo přecházet do insolvenčních řízení. Insolvenční zákon je možná jeden z nejsložitějších zákonů, které v tomto volebním období přijímáme. Ještě budou probíhat jednání, probíhají na půdě poslanecké sněmovny a určitě se budeme snažit dosáhnout nějaké shody. Pozměňovací návrhy ale podali i další poslanci. Můj pozměňovací návrh zajistí, že každý člověk, který dostane exekuci, tak tam bude jednoduchý formulář, který bude mít 2 stránky. Bude tam přímo QR kód, pomocí kterého bude moci zaplatit jednoduše. Já tam mám 2 pozměňovací návrhy. Jeden se týká toho, aby se v insolvenci ta částka té splátky srovnala na úroveň exekuce. Ten druhý pozměňovací návrh se týká obecně toho přístupu k těm dlužníkům. A to znamená odbřemenění pro zaměstnavatele, aby zaměstnavatele neměli práci a zbytečnou administrativu s lidma, které mají vícečetné exekuce. My podporujeme všeobecně snadnější systém pro ty dlužníky, aby se dokázali dostat z exekucí, ale je nutné, aby ten systém byl funkční a pomáhal těm, kterým pomáhat má. Dosud bylo podmínkou oddlužení, že v době 5 let od schválení dlužník splatil alespoň 30% pohledávek. Teď by podle novely mělo stačit, aby po dobu 3 let od schválení oddlužení dlužník plnil všechny podstatné povinnosti. Změny insolvenčního zákona, jak jsou navrhnuty v novele, vychází z evropské směrnice. Jsme v situaci, kdy tady 400 tisíc lidí je v dluhových pastech a samozřejmě, že dluhy se musí platit, ale těhle 400 tisíc lidí ty dluhy nezaplatí nikdy a oni tomu přizpůsobují svoje chování. Oni prostě nemají důvod pracovat. Je to směrnice, kterou jsme měli mít implementovánu už takřka před 2 roky. A pokud nepřijmeme tuto úpravu, tak nám hrozí pokuta. Novelou insolvenčního zákona by se zítra ve sněmovně měl zabývat podvýbor pro ochranu spotřebitele. Ve středu by měl jít návrh opět do ústavně právního výboru. Finálně ve třetím čtení by měly změny insolvenčního zákona schvalovat poslanci nejspíš v první polovině května. Daniela Brychtová, Televize Nova.